zjevná neefektivita vynakládání finančních prostředků na obranu plus snižující se výdaje na obranu s tím, jak je potřeba šetřit a jak se vypořádat se státním dluhem, donutila vládu České republiky, že se rozhodla zpracovat Bílou knihu o obraně, to znamená něco, čemu můžeme v angličtině říkat defense review, to znamená přehodnocení jakousi úpravu obranné politiky, tak aby do dalších let armáda České republiky byla schopná plnit funkce a role, které se od ní čekají a zároveň, aby to bylo finančně udržitelné. Na konci srpna tohoto roku začala pracovat 15členná odborná komise jmenovaná ministrem obrany. Jejímž úkolem je právě toto defense review nebo tuto Bílou knihu o obraně napsat. Takže dneska se nacházíme zhruba v polovině toho procesu. Bílá kniha o obraně České republiky má být hotova přibližně na přelomu března a dubna příštího roku. Co je důležité, tak nemá to být jenom jaksi nějaký krátký deklaratorní dokument, který by jaksi po svém dokončení nebyl dále využit a maximálně příjemci by si ho přečetli, řekli, že to je pěkné a někam ho založili, ale má to být skutečně substantivní popis toho, jakým způsobem se má armáda České republiky a celý rezort obrany změnit, jak se mají změnit jaksi metody a principy fungování toho rezortu. Takže ta samotná Bílá kniha má mít 80 až 90 stran, ale co je důležité, tak zároveň se sepisováním té Bílé knihy o obraně začnou být od začátku příštího roku zpracovávány detailní implementační plány ke každé kapitole Bílé knihy o obraně. To znamená, ve chvíli, kdy je Bílá kniha představena veřejnosti, veřejný dokument, k čemuž, jak jsem řekl, dojde na přelomu března a dubna příštího roku, tak zároveň budou představeny ty konkrétní implementační plány ke každé z těch kapitol, které Bílá kniha obsahuje. To znamená, že Bílá kniha o obraně poskytne politické zadání pro jaksi další transformaci rezortu obrany armády České republiky, bude obsahovat jaksi popis toho, co se má stát a co se má udělat. A ty jaksi dílčí a detailní implementační plány potom řeknou, jak se to má udělat. Jak k těm opatřením, která bude obsahovat Bílá kniha, jak k ním dojít. Hlavním cílem Bílé knihy a celého toho procesu Defense Review je skutečně říci, jak má vypadat armáda České republiky, jakou má mít strukturu, jak má vypadat velení, jaké typy výzbroje ta armáda potřebuje a tak dále, což se samozřejmě všechno odvíjí nejdříve od stanovení úkolů a cílů té armády, to znamená od definice toho, co od armády České republiky očekáváme. Následně tedy Bílá kniha řekne, jakou má mít armáda strukturu, tak abychom ty stanovené cíle mohli nejlépe naplnit. Bílá kniha se snaží a bude snažit aplikovat jaksi možná intuitivní, ale v našich poměrech přímo revoluční koncept, že struktura následuje funkci, nikoli naopak. To znamená, že nejdříve definujeme funkce, které od armády České republiky očekáváme, nebo již plnění od armády České republiky očekáváme a jak si následně na základě toho bude stanovena co nejracionálnější a nejefektivnější struktura. Nikoli naopak, jak to bylo někdy dříve.